Větší znamená. Jeden, jo. Jeden, znáš svého spoluhráče. Teď Marek, jestli zná Tomáše. Máro, nosí si do sprchy šampon. Nosím. Co to je? Nemusíš mluvit. Umí hrát fotbal. Umí. Podlízá trenérovi. Chodí pravidelně na tréninky. Mruku, nekoukej na něj. Dodržuje životosprávu. Má tě rád. Je ve fotbale lepší než ty. Je kamarádský. Kouří. Umí zpívat. Mají ho rádi spoluhráči. Je oblíbencem trenéra. Nebych to zabil! Umí brusly. Ty má, to je prostě bylo. Má sourozence. Má přítelkyni. Ty koukujeme na něj. Má přítele. Udělá tři nožičky. Je platný pro tým. Pije rumolu. Má hezčí zadek. Děkuji, to je... Teď jsme kluky prohodili. Tak teď s vámi jedeme. Jestli znáš bruku Máru, jedem. Nosíš si Mára do sprchy šampon. Umí hrát fotbal. Podlízá trenérům. Chodí pravidelně na tréninky. Dodržuje životosprávu. Má tě rád. Je v fotbale lepší než ty. Je kamarádský. Kouří. Umí zpívat. Ty vole. Mají ho rádi spoluhráči. Chodíte spolu? Je oblíbencem trenéru. Umí brusly. Umí lyžovat. Má sourozence. Má přítelkyni. Udělá tři nožičky. Je platný pro tým. Pije rumolu. Má hezčí zadek. Oh, tak děkuji.